balíky tady stály, když jsme jeli tam? Jo. Jsem je neviděl, ty vole. Čumím do mobilu, ty kámo. To já bych tě tak. Ty vole. A to vypakuje retarder. To není možný. Ach jo. Dobrej postřeh. Víš, babka taky. No já myslím jí. Jo, já za tebe. Jako normálně, jako dneska už jako normálně ne, no to ještě čiča tady nějak. Prkínka. No počká, ne, dopadne. Prkínkal. Ale na tu prdelku jsem se nepodíval. No vidíš. Já to asi, já to asi otočím. Dobrý. Bude to pěkný. Jo, asi myslím.